Za začátku jsme dali hned góla, bylo to dobře, ale pak přišla přesilovka Švédů, nám dali góla a už to bylo zase 1-1. Pak zase přišla přesilovka, gól a už jsme se vezli a bylo to hodně špatný, ale prostě v takovým týmu musíme ubránit oslabení a nemít ho tolik hlavně a pak se nám bude hrát líp, no, bohužel jsme to nezvládli, ten zápas. Jsi dal 2 góly, vyhlásil tě nejlepším hráčem utkání, na druhou stranu jsi byl vyloučen vlastně před tím vyrovnáním na 1-1, jak vnímáš to utkání? No tak určitě gól jsem dal první, tak jsem za to rád, ale bylo hloupý vyloučení v první třetině a z toho jsme dostali gól a to mě prostě štve, to ani góly nenahradí. Za stavu 1-5 se to vypadalo, že by to mohl být další debakl. Vy jste to přesto nevzdali, snížili jste na rozdíl 2 branek. Existovala ještě šance to třeba i dotáhnout? No tak určitě dali jsme hned góla z přesilovky, dali jsme a najednou jsme vožili a říkali jsme si, jo, to půjde to, dáme ještě jednou góla a bude to hned lepší všecko. No ale bohužel dostali jsme ještě jednou góla a už jsme nezvládli ani dát ještě na srovnání nějakého góla. Srazilo vás k zemi trošku ta nešťastná chyba brankáře? A tak možná jo, ale prostě to se stává hokej a o to my musíme prostě zabrat víc a dávat góly, a aby se jsme tady to nahradili, tady ten gól. Nejdřív tedy, jaká bude příprava před rozhodujícím zápasem? Tak bude stejná jako předcházející, upozorníme na silné stránky soupeře, ukážeme si chyby, které jsme se dopustili v předcházejícím utkání, budeme se snažit najít řešení a jejich odstranění a budeme určitě vyhledávat ty situace, které pro nás budou pozitivní a tak, aby jsme do toho zápasu šli s nějakým sebevědomím. A teď ještě zhodnocení utkání? No tak bohužel stejně jako v utkání s Kanadou jsme si vybrali slabší chvilku, kdy jsme velmi rychle inkasovali rozdílový góly, pak jsme se teda do utkání pomalu vraceli, měli jsme za situace 5-3 šance na skorování, bohužel se nám to nepovedlo a to utkání jsme prohráli.